to už je hodina, tak já začnu. Ahoj, já jsem Pavel Mrkvička a budu vám tu vyprávět jeden příběh. Bylo nebylo, za 9 horami a 9 řekami se rozkládal hrad Vyšehrad, na kterém sídlil vojvoda Krok, kterému se narodily 3 dcery. A ty se jmenovaly Kazy, Teta a Libuše. Každá byla něčím výjimečná. Kazy tak dobře znala bylinky, že ani ten nejzkušenější lékař se jí nevyrovnal. Také znala věřby a uměla používat magii. Vidím slávu naší země. Teta vystavila hrad Kristýně a zavedla řády, hlavně na učení. A ta nejmladší Libuše viděla do budoucnosti. Vidím orat muže na poli. A nechala vystavit hrad Libušín. Po několika letech začal Krok umírat a jeho poslední slova byla tato. Libuše, tobě jakožto nejmoudřejší z vás přenechávám vládu nad českou zemí. Kazy, tobě, jelikož se vyznáš v bylinách a v alchymii, přenechávám svou zahradu bylin a svou laboratoř. A tobě, Teto, protože se vyznáš v náboženství a jiném učení, přenechávám všechny kostely, které jsem nechal vybudovat. Tatínku. Hana nalezla jsem kance. Zabijí ho a odnesou ke Kazi. Ale nedošli mi náboje. Budu ho muset zabít. Ano, zabil jsem ho. Teď ho odnesu ke Kazi. To je moje víno. Ne, to je moje víno. No to teda není, je moje. Ne, je moje. Víš co, půjdeme za Libuší, ta už řekne, koho je. No tak dobře. Naše kněžno, on tvrdí, že víno je jeho, přitom je mé. Ne, to teda ne, je moje. Řekla bych, že kdybych vás měla rozsoudit, tak je víno Josefovi. No to teda ne. Vy jste jediná žena, která vládne těmto zemím a všude vládne muž. Vy neumíte vládnout. Pokud nejste spokojeni s mou vládou, najděte mě muže a sobě vojvodu. Poraď nám, kněžno. Kudy máme jít? Pošlu vás svým ořem, ten vás dovede k poli, kde orá oráč Přemysl se svým kuřetem. Zaveďte ho na hrad. Ano, děkujeme. To je cesta. Už tam bude. To je on! To je Přemysl z kuřete! Co byste potřebovali, ctění pánové? Máš jít s námi na hrad kněžny Libuše. Chce si tě vzít za muže. Ano, půjdu s vámi, ale za to, že jste mě vyrušili, bude v naší zemi hlad. Jo, lici kůň. Ale tak jako oni mi... Posloužilo jsi mi, kuře, nyní se vrať, odkud jsi přišlo. Pojďte, pánové, najíme se. Konečně nějaký jídlo, ale nejradši už si do divočáka. Chleba z kameny. Kde je víno? To není pořád. Pánové, víte, proč jsme jedli na železném stole? Netušíme. To, abyste věděli, že můj rod bude vládnout železnou rukou. A nyní, když jdeme na hrad Libušín, vezmu si sebou tyto líčené střevíce, aby mý potomci nespichli a věděli, že pocházejí z prostého lidu. Tak vidíte, nakonec to všechno skončilo dobře.
na kněze.